kralupských sběrných surovinách ve středu 1. září odpoledne hořelo. Podle vyšetřovatele mělnických hasičů Milana Krajníka v areálu před vypuknutím požáru pracovali svářeči na opravě portálového jeřábu, který připravovali k revizi. Právě pod portálovým jeřábem byl uskladněn vytříděný papír na expedici a dále polystyren i molitan, což jsou, jak známo, velmi snadno vznětlivé látky, vysvětlil Krajník. Celkově vzniklá škoda je přibližně 400 tisíc korun. Škoda vznikla hlavně na starém papíru a dále na vysutém portálovém jeřábu, jehož ocelová konstrukce se v žáru na několika místech viditelně zkroutila. Na místě asistovali také dobrovolní hasiči z Kralup nad Vltavou, Zminic a Úžic. Podle Lenky Novákové z Českých sběrných surovin naštěstí požár nezpůsobil zásadní omezení provozu velkosběrny na okraji Lobečku směrem na Chvatěruby, kterou občané znají spíš pod názvem Kovošrot.